Vítáme vás u další epizody Hypecast podcastu. Já jsem Martin. Steak. Pokud nás ještě nesledujete na našem YouTube, tak nám nezapomeňte rád odběr, ale samozřejmě na našem Instagramu, TikToku a všech dalších streamovacích platformách. Zároveň se určitě podívejte i na naše Hero, já si furt hejbu teďka. Hero Hero, protože tam dáváme všechny epizody o několik dní dřív. Máme tam bonusové epizody s hostama, kde se vlastně ptáme na vaše otázky a zároveň už tam víte, kdo i přijde. Přesně tak. To trošku líkneme vždycky. No. Taky se mrkněte na náš popcorn, uh, Royal Jerky, čili limetka. Můžete na to využít určitě slovový kód jako Steak 10. Je nebo na fakt, Slovensku Steak 10 SK. Je to fakt jako <laughs> dobrý, když si to dáte prostě třeba k našim podcastům nebo k mým videím, k čemukoliv. No. Nebo večer k filmu. No, zkouběte prosím. Tě. na Netflix. No. No, uh, v úterý jsme byli na skvělém filmu. Ano. Děti na Gána. Si líbilo, jak se ti to líbilo? <laughs> Děti na Děti na Gána. Děti na Gána vlastně no, nový český film. Mm -hmm. uh, takhle uh, jelikož se to odehrává v době, kdy bylo nagáno. Akorát asi. Nevím, dva měsíce, tři měsíce potom, mm -hmm. kdy vlastně uh, těsně před letníma prázdninama. Tak já na to vzpomínám dobře. protože uh, takhle v té době, tak. Uh, to jsem byl ještě ve školce, o jsem šel, vlastně to bylo, to se odehrálo tři měsíce předtím, než jsem šel do školy, ty vole. No vidíš? No ale, ale starý. co bych chtěl říct, tak mně se tam strašně líbily ty reference, protože jak to bylo jakoby z 90. Mm -hmm. tak vlastně tam bylo Tamagoči, no, tam, jako bylo tam Čáko Šílenci, Bravič, mně se to strašně líbilo, mě to úplně jako mentálně vrátilo prostě do těch dětských let. A i ten příběh filmu mě přišel zajímavý a líbil se mi. Takže to je vlastně teďka ve všech kinech. Kdybyste na to chtěli jít, tak normálně CineStar, Cinema City, ve všední den, o ví, víkendu s rodinou, že si na to zajdete a uděláte si takový chill. Protože je to, i, je to i pro děti, ale jako já jako dospělý jsem se to taky bavil. Takže to je fakt jako pro rodinu. Jak se líbilo vůbec tobě? Hele, klub? za mě jako bývalýmu hokejistovi to bylo úžasný. Ty no, reference. Je, no, ty. Tak. Jako, jako přímě se mi líbilo, když nek tam hrál s tou kejkou, protože to je bylo... Do těch koulí. No. Já, spoiler byl... trošku. Spoiler, no, no. Ne, jako za mě to byl skvělý film. Všechny ty reference, jak ty si sám říkal, už aj ty hračky, když jsme mi je sami používali jako děti. No, ty hokejisty, ty hlavně no. kartičky. Ty, já jsem se zrovna bavil nedávno s tátou. Mm -hmm. A on úplně, no já to mám někde jako na půdě A já jsem si říkal, ty vole, jako to jsou 30 let starý hokejový kartičky, Skoro, ty už by mohly mít třeba i nějakou jako sběratelskou hodnotu. Já, já, mám mě, ještě taky měl... doma. Greckyho jsem tam měl, Mario Lemiu a i Agra z Pittsburghu ještě jsem tam měl s muletem. Takže kdo, no ty vole, mám to mám ještě Já a Haška, oba dva. Jo, máš jo? Haška. Já jsem je minule hledal a našel jsem taky toho tunu, ale někde ten zbytek. To je jako my jsme se stěhovali, takže to se někde ztratilo. Já mám taky podepsaný Jagra. – No vidíš. A Bašička mám podepsaný ještě. Mám doma ještě podepsaný dres od Dominátora. Jo, tak no tak. to budeme předhánět. Mě, mě kdo má víc podepsaných věcí. No, dobrý. No, nicméně, pro vás dneska máme tady nachystaného jednoho hodně velkého hosta, což je jeden z hodně známých českých úžasných herců. Je to i divadelní herec, co to seriálový, máme? seriálový herec, herec. herec. Je to neuvěřitelný, takže bychom vám chtěli při dneska přivítat Hinka Čermáka. Můžeš to posunout k sobě, od Dobrý. sebe, jak ti to vyhovuje. Já s tím tak. Ano. To je úplně, jak, jak, jsi přišel, tak ty prostě máš tu vizáž toho drsňáka. Jo. Máš tu, no, No víš, tu s tím asi nic neudělám, bohužel. Ale... no každopádně taková ta první otázka, tak vůbec jako bych chtěl začít na začátku, možná ještě před začátkem, tak já jsem se dočet, že ty jsi v 90. letech, ještě předtím, než byl herec, nebo možná při studování, tak si dělal ochranku a že jsi dělal ochranku jako českým celebritám v 90. Hmm. Tak já jsem se chtěl zeptat, jaký to vůbec v té době bylo dělat ochranku v 90. protože to asi muselo být trošku divoký. No byla to divočina, no. bylo to vlastně jako obor, který v tou dobou vznikal, Aha. že před revolucí vlastně osobní ochranu dělal maximálně policie, uh -huh. Žádných soukromí firmy neexistovaly. No, tak jsme byli takový průkopníci, nebylo to divoký, jako začínalo to opravdu tím, že člověk prostě vyrazil s bouchačkou za pasem a jo, prostě hlídal, No, tak ta střelná zbraň k tomu vždycky patřila. A měli jste jako na to všechny ty průkazy? No, samozřejmě, zbrojní průkaz. To, Amerika. Zbrojní průkaz, výcvik, to všechno muselo být. Uh -huh. U nás uh, pracovalo hodně mladých lidí, protože po uh, revoluci že bylo hrozně těžko najít uh, člověka, který umí střílet, uh -huh. má zbraň, má uh, nějaký vzdělání v boji zblízka, ale není bývalý agent. Prostě, jo, jasně. Jo. takže my jsme zaměstnávali mladý karatisty, boxéry střelce a tak Ty se vlastně tu práci taky učili s náma no. no ale divočina to byla to je pravda ty jsi i jako ta osobní ochranka tak tam psali jako že hlídal někoho slavného, tak koho? no to jo, ale to já vám nemůžu říkat to, já už sice nejsem osobní strážce ale furt to patří k takovému kodexu mm -hmm. bodyguarda, že nemluví o svých klientech takže já to furt ještě udržuju. Jo, a mnohdy si je už ani nepamatuju. <laughs> <laughs> Ale byly to jako český hvězdy asi nějaké? Jo, český hvězdy, pak český podnikatele. Jo, i podnikatelé. Prostě, no, já jsem hlídal spoustu chlápků ve fialovém sáčku a bílých mokasínách, takže kdo ví, co to bylo záč možná dneska <laughs> jsem už třeba dva, tři zahrál, ty, který jsem kdyžsi hlídal. – Jo, dobrý, mm. tak jo. <laughs> – No a co tě teda potom k to, táhlo k tomu herectví? – Co mě táhlo herectví, no to je otázka, opravdu já fakt nevím, ty vole. To je, já, uh, mě k herectví netáhlo vůbec nic. Mm -hmm. Až potom někdy mm, v pátém ročníku na vysoké škole jsem asi pochopil, že jsem dostal od pána Boha jako talent herecký. Mm -hmm. A že by bylo nezodpovědný ho nevyužít. Jo. Hmm. A myslím, dneska, když se na to dívám zpětně, kdybych se stal třeba dopravním pilotem, což jsem toužil, tak bych byl špatný pilot. Kdybych byl takový pilot, jako jsem herec, tak by mě to asi bavilo. Mm -hmm. Protože nějak tu práci hereckou umím, ovládám ji, no, ale prostě naštěstí, no, naštěstí nejsem ten pilot protože ten talent mě teda táhnul někam jinam. No. Fakt to byla jenom zodpovědnost k tomu, že jsem měl pocit, že bych toho teda měl využít. No. Takže rodina nebo někdo to tě vůbec jako netlačili? Že ne, zvětali... vůbec to nikoho nezajímalo, co dělám. <laughs> A ty jsi začínal vlastně v divadle, až potom jsi přešel hmm. na filmy? No hele, ono v tom herectví, tam eh, každý má tu cestu jinou, jo. Někdo prostě třeba vůbec divadlo nedělá. Uh -huh. Já jsem studoval divadelní fakultu, že jo? takže uh -huh. to byl prostě základ No, ale ono to s tím nemá nic. Toto herectví, filmové herectví se třeba neučí v České mm -hmm. republice, možná teď už s tím někdo začal, ale na těch školách hereckých se vlastně filmové herectví neučí, takže všichni herci jsou divadelní herci. A potom, kdo má štěstí, tak prostě točí film nebo kdo chce, jsou taky herci, kteří nechtějí točit filmy. Mm -hmm. Jo, takže tam to, to jsou takový propojený nádoby A měl jsi někoho ve třídě, kdo teďka taky s tebou hraje? Jo, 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 samozřejmě no, třeba Radim Kalvoda se mnou hrál leta letoucí třeba v divadle v ABC no, je fakt, že v tom našem ročníku úplně moc lidí vlastně, no to dělá asi dva lidi no, Radim po tří mezi ně no ale studoval jsem s Ondrou Sokolem s mhm. Bárou Munzarovou, s Martinem Ješičkou takže jako Sabina Rajmundová hodně lidí Mm -hmm. Mm -hmm. Když se každopádně přesuneme k té filmové branži, tak tvůj první film byl rovnou evropský velkofilm Stalingrad. Mm. Jaký to vlastně bylo začít a rovnou jít s takovou jako větší produkcí do té do filmové branže? No, možná to pro mě byla velká nevýhoda, protože to byl první film a ten mi nastavil laťku. Jo. jo. A já jsem najednou překvapený, když prostě ty filmy se dělají na koleně, a ne tak jako tam. Tam to bylo jako možná taková labutí píseň, jako toho, ty velký filmařiny v uvozovkách. Že tam jsme třeba, to se celý odehrává ho, v zasněžený hmm. části světa, v podstatě ten Stalingrad. Tak si pamatuju, že jsme to točili tady v České republice a e, v Milovicích se to točilo. A prostě, protože nebyl sníh, tak se vozil z Krkonoš na Tatrovce. Uh -huh. Vozil se sníh, jo? – Ano, takže prostě to bylo jedna Tatrovka za druhou asi sypali sníh tak, několik dní. – To muselo stát no, no, Muselo to stát strašné peněz. No. – A v té době nebyly sněžní děla? – Ne, nic takového neexistovalo asi. Hmm. A nebo to nikoho nenapadlo. Každopádně ten, ten pan režisér potom asi po pěti dnech se nasral, říká, a dost, ale tohle to nemá smysl. Zbalil celý ten štáb a odletěli jsme za plární kruh do Finska. <laughs> a tam jsme to dotočili, ale ze, zabali ten štáb nebylo jen tak, že ten uh -huh. film viděli, to je prostě uh -huh. vojenský velkofilm, takže včetně tanků, včetně prostě nákladních vozidel a tak. A točili jsme e, za Polárním kruhem na zamrzlém jezeře. Milan Steinler tam tenkrát dělal asistenta režie, protože uh -huh. umí hodně dobře německy. A tak si pamatuju, že jsme točili tu tankovou bitvu. Já jsem říkal Milanovi, když jsem viděl, jak ty tygry vyjeli, tak říkám, hele, a kdo spočítal, že ten že to jezero udrží ty tanky. On se jak na mě jenom podívá, říká, víš co, neřeš to. <laughs> no, takže tak. No. A to je fakt jako hezký, že si řekneš, mě už sere to, že prostě tady furt jako vozej ty Tatrovky, ten těch, víte co, zbalte ty tanky a jedem, za no, a vyplatilo prostě. by se jim to takhle od začátku udělat rovnou? No, asi by se jim to vyplatilo. No. A já si pamatuju, že já jsem tam měl asi 15 natáčecích dnů a dokonce to bylo tak, že jsem třeba přiletěl do toho Finska, Natočil jsem jeden záběr, šel jsem zpátky na letiště, letěl jsem do Prahy. V Praze jsem přespal. A hmm. druhý den ráno jsem se tam vrátil. Jo. To bylo. A myslím si, že ta letenka tenkrát stála 1200 Marek. Marek jo. Marek ještě. No. Takže ta tam to se tenkrát utráceli peníze jinak. No. A to všechno platilo ten, jako ten štáb? to platila ta produkce samozřejmě. Myslíme, vůbec vypad... jim to nevadilo, že, že jo? nevadilo. Hoteli, co to je? No, to vůbec tam. Tak chtěli asi zalít, mm. že chtěl jsi být pilot, že Tak aspoň no, to tady... v tom letadle. tam si pamatuju, že mě dostala opravdu zima, že jsem si říkal, tak letí za polární kruh, tak jsem si do svého parka dal vložku. No a tam jsem vystoupil, a bylo prostě minus 50. To, to jako... Tam, Ty když si udělal čaj, tak mm. než jsme ho osladili a zamíchali, tak už začal tuhnout. <laughs> <gři> A za minutu, z toho byla kostka ledu, to bylo úplně jako neuvěřitelné. Jak se to točilo v takových podmínkách? Jako bylo bylo to strašlivý, ta... bylo to hrozný, hrozný ale byli jsme dobře vybavení. Vím, že jsme dostali pod kostým, jsme dostali nějaký tankistický vesty, uh -huh. jako Bundeswehru, zahřejvací, i s kalhotama. Všichni tam byli oblečení v takových těch husích e peřovkách. Uh -huh. no. A měli jsme tam český autobus, te -te, který byl na Barandově, <kly> a to bylo takový to erko, to vajíčko, a to tam, to tam dojelo po vlastní ose, byl to nějaký rekvizitář. A ten tam měl kamna v tom autobuse ještě normálně, uhlí, a tam jsme topili. A tam jsme seděli s Karlem Hermánkem a s panem Steinlerem a tak. A tam to bylo místo, kde se jako dalo přežít. No. Ale ten autobus tam zůstal. Vlastně za tři dny už jste nepoznali, že to je autobus. Bylo mm -hmm. to takový zavátý iglu, z kterého jenom koukal ten komín. Hmm. <laughs> to je hustý, jo. No, nicméně, ty hraješ vždycky, nebo ve většině filmech hrají ty a a chlapice nejdu daleko, daleko pro ránu. Tě pro tyhle ty filmy fakt většinou kvůli tvému vzhledu, nebo jsi takový doopravdy? <laughs> <laughs> Já, jsem na... Já jsem takový doopravdy, přesně tak. Ne, hele, jako... Ta holá hlava mě determinuje celý můj jako herecký život, mm -hmm. možná i ten normální. Ale ono to není úplně pravda, ono to tak jenom vypadá, že hrajou drsnáky. Ale já jsem, nevím, kolik jsem natočil filmů nebo seriálu, ale jako seriál o drsňákovi byl třeba byl Rappel, samozřejmě. Mm -hmm. I když ten rapl nebyl úplně nejdrsnější frajer. Ale já jsem vlastně potom žádný drsňák nenatočil. Krejčíř byl debil, jo? E, roubal je sice vrah, ale debil. Jo, to není žádný, žádný drsňák, to jsou psychopati v podstatě. Mm -hmm. A natočil jsem spoustu filmů, kde jsem, nebo i seriálů. natočil jsem Dubbing Street, že jo, to je utáplej prostě ubožáček, takový mamánek. Jasně, prvok šampon. Karali je sice zabiják, no jo, ale viděli jste ho, on je prostě trošku zmatený. Mm -hmm. jo, takže já si myslím, ono těch drsňáků tam nebylo tolik. Hrál jsem Antonína Dvořáka, což se říkalo, že je teda drsňák, byl to řezník, ale byl to taky hudební skladatel. Mm -hmm. jo. No, takže, no, vinaři třeba to byl pitomec. No. No. Já mám radši komedie, to je jo. pravda, no. mám rád komedie. komedie, no jasně. To, jako, ono, ono je to i těžší, protože udělat komedii jako závazný, když to hrát drsňáka, jako jo, tak taky je to náročný nějakým způsobem, ale je, bejt drsnej, kdo, kdo vám řekne, jako jo, ten byl fakt drsnej, no jenže když je, uděláte komedii, tak uděláte fora, nikdo se nesměje, no tak je to špatně, že No, no Takže jako bejt drsnej, bejt drsnej umí každý. Stačí mlčet. <sklíž> <sklíž> stačí mlčet, to byl by si koukat. Tak. Tak. A budeš drsnej. A Inku, co byla taková tvoje první přelomová role, která tě fakt jako proslavila? Nebo tak to <sík> aspoň vnímáš třeba. Jo, No, tak to byl Hodnej policajt eh, ve filmu Nevinnost eh, v režii eh, Honzy Hrybejka. Uh -huh. No, jmenoval se Láďa a já když jsem si ten scénář přečetl, tak jsem říkal, no to je přesně to, co bych chtěl dělat. Uh -huh. No a tam vlastně se nějak, no ono i tam bylo hodně co hrát. Ten scénář byl hrozně eh, dobře napsaný a eh, je fakt, že mi to vyneslo český hlava mm -hmm. a od té doby se v tom jako vezu. Takže to, co byla Takže tak... nevinost bylo rozhodně mm -hmm. přelomový film. No. no a který natáčení ti tak nejvíc bavilo, který jsi kdy dělal a máš z, nějak, z něho nějakou fakt dobrou historku? Který natáčení mě nejvíc bavilo? Ať už s dětma nebo. No hele, asi nej, jako nejzábavnější, i když to bylo jako krutý a, a takový jako opravdu sprint, tak ve výsledku bylo z, za oponou. Uh -huh. co jsme dělali s Danem Pánkem, protože to bylo, uh, uh, ta figura byla blízká, byl hrozně vlastně blízký ten, uh, to téma, o kterém jsme hráli, no a bylo to vlastně rychlý, jo, a já to mám rád, když se točí třeba na první, druhou dobrou, uh -huh. protože to člověka jako ženek upředu a dává to tu energii, No, nějak, no, tam to bylo nejzábavnější. Je fakt, že člověk tomu asi zůstane, když to je fakt no, na první době. No, první je to nejlepší varianta. No. Jasně, no. jasně. No a uh, ty. Už to tady teda na kousku. Ty jsi hrál Krejčíře, Radova mm. na Krejčíře, ve filmu mm. Gangsterka, pak Gangsterka Afričan. Mm. Tak jaký to bylo vlastně pro tebe? A třeba ozval se ti pak po tom filmu, nebo kontaktoval tě někdo z těch lidí, co pro Krejčíře pracovali? <laughs> Jestli to teda může říct, <laughs> samozřejmě. Ano, z těch lidí, co pro Krejčíře pracovali, se mi ozvalo spoustu lidí. Aha. Už jenom proto, že spoustu lidí v tom filmu buď hrálo, Fakt. Uh -huh. A nebo uh, nám s ním nějakým způsobem pomáhali. Jeho bývalí bodyguardi, uh, jeho bývalí kolegové a tak, jo. kteří teda uh, jsou na svobodě. Uh -huh. yes, yeah. <laughs> tak, ty tam s náma byli. No. Uh, ta práce na tom byla vlastně taky svým způsobem zlomová. Uh, bylo to, uh, byla to druhá spolupráce s uh, Honzou Pachlem, s režisérem a uh, scénáristou, který je takový své ráz, který prostě umí ten scénář napsat a umí mm -hmm. si ho i natočit. Bylo to skvělá spolupráce s, s kameramanem Markem Jandou, který je, říká se mu Kšanda, mm -hmm. a on je takovej Takový frajer, že když už nevíš, jak to máš natočit, protože třeba máš těch omezení tolik, že tam nemůžeš to nemůžeš, tak Marek to vždycky odnosí tu kameru prostě na tom rameni a odnosil to takhle, jak Rapla všechny díly, včetně Cirkusu Bukovský, uh -huh. tak odnosil v oba ty filmy o Krejčírovi. Takže vlastně jsem si dal, víš, to jsem, nedávno jsem se s ním o tom bavil, že ten život kameramanů je mnohem kratší, než bychom si mysleli protože ta věc váží tak 30 kg. Mm -hmm. Záda asi vody. No kusím, záda vodejdu, no. No. tak ten kameraman má životnost 5 let. A jde. <laughs> no a když jste teda natáčeli to v tom Krejčířovi, tak ten film jako je hodně podobný skutečnosti, když už se tam měli tolik lidí, kteří vlastně ho znali? No, jasně, je hodně podobný skutečnosti. Samozřejmě, že <hým> kdyby byl Opravdu, jenom podle skutečnosti, tak je to nuda. Uhum. Stejně tak, jako, když já jsem ho studoval, eh, tak kdybych ho hrál jako tak, jaký Krejčíř opravdu je, tak by to taky byla nuda. Pro mě, když jsem to začal studovat tu roli, jak jsem říkal, no to je, sakra, to je pan nikdo, co já tady uhum. mám k... hrát, to je prostě taková jako nula. Uhum. Tak jsem si trošku eh, vypučil prostě pár gangstrů, který jsem viděl ve filmech že jo? a trošku jsem to jako přizdobil, aby ten film o něčem byl, ale to musel udělat i Pachl v tom scénáři, jo, že spousta těch věcí, které se staly, tak byly jenom námětem k mnohem dramatičtějším situacím, které ten film vypráví. Mm -hmm. no, a ten film byl pro mě důležitý ještě jednou zásadní, úplně nejzásadnější věcí, že v polovině toho filmu jsem se potkal se svojí současnou manželkou. Fakt? No, takže... Osud. Osud, takže potkali jsme se na Kanárských ostrovech. No a tam jsem si řekl, že si ji vezmu, no a za rok potom, když no, už jsem si ji vzal. Jo, to jsem vlastně někde čet, že, že jakoby v tom filmu si mířil pistolí na hlavu no. a že v ten moment si řekl, jo, to si vezmu jednu. No, to je, to je blbost, ale jasně, jasně. na hlavu jsem ji skutečně pistolí mířil, ale to už jsem dávno věděl, že si ji vezmu. Jo. <laughs> Ty hraješ i v hodně seriálech, jak už jsi říkal, to hrapla, byl jsi v expozituře. Který tě z těch seriálů tě nejvíc bavil? A jaký je rozdíl v natáčení mezi tím filmem a seriálem? No zásadně, který mě nejvíc bavil, je hrozně jako těžký říct. Jo. To je, seriál je běh na dlouhou trať. Mm -hmm. jo, to je opravdu něco úplně jiného, než točit film. Když točíš hlavní roli ve filmu v České republice, mm -hmm. Tak když je to správný rozpočet a všechno je dobře nastavení, tak tam máš třeba 30 natáčecích dnů. Takže okay. točíš jako by měsíc. Jo, ono uhum. je to třeba rozlezlý, no, třeba jasně. do třech měsíců. Ale když točíš seriál takovýhle, tak máš těch natáčecích dnů třeba 150. Jo. A to už je prostě mnohem náročnější a ty musíš nějakým způsobem hospodařit se svými sílami. Takže to je asi nejzásadnější věc. A e, něco jiného je Točit takovýhle seriál ve 30, ve 40, v 50. Jo? Protože eh, ono, těch 150 dní se na tobě podepíše, a na příští seriál už máš mnohem méně sil. Mm -hmm. A je těhouby houby platný, jak cvičíš, jak jíš já nevím, co všechno. Už jenom to, že v té práci se pořád stojí, tak odcházejí kyčle, kolena, mm -hmm. záda, to jsou takové herecké nemoci. No. Takže eh, každý ten seriál, který jsem natočil, tak v mém životě znamenal nějaký období. Jo. Mm -hmm. Samozřejmě Cirkus Bukovský byla zlomová záležitost, si myslím, kterou e, Pachl udělal jako úplně, e, zařídil úplně jiný přístup k té televizní tvorbě v, v oblasti kriminálek. Mm -hmm. To byl absolutní zlom, myslím, že se nám to povedlo moc. No a pak byl Rappel 1, Rappel 2, který jako taky to mělo svoje, je, je to stejný rukopis, ale už jsme na to neměli tolik energie, jako uh -huh. jsme měli na toho, na ten Cirkus Bukovský a už to samozřejmě bylo poznat. No. Když jsem dělal Vinaře, úplně uh -huh. jiný druh seriálu, jo, tam samozřejmě byl velký problém v tom cestování, to je každý problém natáčení. Si věřte, že každý den hrajete v Praze, uh -huh. jako divadlo, no jo, ale přes den točíte na pálavě. Jo. Takže já znám D1 tam a zpátky milionkrát. No Takže to jsou takový ty věci, co vám zůstanou v hlavě. A ty můžeš v průběhu toho i natáčet hmm. nějaký film, nebo je to tak časově náročný, že nestíháš natáčet seriál a film. Ne, no natáčet seriál a film a do toho hrát divadlo je samozřejmě úplná blbost. Jo. To je to nejhorší, co se tím může stát, ale dost často se to stane. A není to proto, že bys chtěl vydělat spoustu peněz a být bohatý. Je to proto, že prostě se s nějakým kámošem, režisérem bavíš a řekne, hele, bych s tebou chtěl natočit film. Ty řekneš, jo, tak jo, uděláme to, někdo s tebou točí seriál a najednou se vozvou všichni a musí to být zítra. Jo? A už jsi slíbil tohle, už jsi slíbil tamto, no už jsi šprdele, už se vezeš. No. Když má člověk čas, tak se nerozve nikdo. Tak, no, ale to <laughs> tak je. V herectví se říká, buď ležíš, nebo běžíš. Aha. Mhm. Nic mezi tím není. A třeba když jsi tady nastínil ty vinaře, tak to mě jako zajímá jako diváka, tak to tam asi nepijete skutečný alkohol. Nebo se tam na place pije jako skutečný víno třeba u těch vinařů. A... To bychom se daleko nedostali. <laughs> to. to bychom za, hodiny, za hodinu mohli zabalit fydlátka. Jako... Ten natáčecí den stojí v průměru 500 tisíc korun. Když se někdo ožere, tak jsme fakt v prdeli. No, je to tak. Jeden natáčecí den takhle se... A ten je no, kolem 12 tam. hodin, nebo je to... Natáčecí den trvá 12 hodin. Uh -huh. a to je pravda. No a ty seriály, když teda ještě u nich jenom chviličku zůstanou, co, co, mě teďka napadlo, tak to funguje tak, že, když si, ho, že si, to třeba zaplatí nějaká televize a vy nejdřív natočíte seriál a pak ho dáte ty televizi, nebo už to natáčíte a zároveň to běží v telce? Třeba ten, třeba ten rapl. No, ale máš vlastně pravdu, no. Jako, je to ta spíš otázka na producenta nebo na režiséra, ale máš pravdu, že u Rappla se stávalo, že už běžel první, druhý díl a my jsme dotáčeli a 12. se třeba teprve dopisoval. Mm -hmm. Jo, takhle. <laughs> jo, takže to... což, což je samozřejmě taky těžký v tom, když. Protože ty točíš seriál, ale ono je to tak, že když třeba je tam scéna na letišti, no tak se přijede na letiště a natočí se všechny scény z letiště, které mm -hmm. jsou v celém tom seriálu. Aha. Jo, rozumíš, jo. aby se prostě nemuselo cestovat tak často. No jo, jenomže když točíš scénu, která je ve dvanáctém díle, který si nečet, Mm -hmm. Tak samozřejmě se strašně těžko jako s tím pracuje. Takže jako urapla to jde, když hráš detektiva, který ho už umíš. Jako, takže si tak zhruba řekneš, no, no to teda bude asi nějak takhle, ale těžko se udržuje ta kontinuita. Tam samozřejmě to je rozhodující režisér a scenárista. Mm -hmm. A eh, o něj se musíš opřít, protože on ti řekne, co máš teda zahrát, protože v hlavě to má jenom on. Jo, no. takže to je tak, že no. netočíš jeden díl, druhý díl, třetí díl, ne, ale ne, celou práv... sérii na jednu a no. nevíš... Jo, no ale to by to bylo strašně jednoduché a dělal by to každej, kdyby hmm. to šlo dělat takhle, ale takhle kontinuálně se prostě nepracuje. když máš dobrého režiséra, tak ti to nastíní, takže dokážeš v tom natáčecím dnu udělat dejme tomu první, šestou, dvanáctou epizodu ano. za ten jeden natáčecí den, ale dokážeš se furt v cíti do té části toho seriálu. Ano seriánu. a základem je toho, aby si měl všechny scénáře uh -huh. a ještě to je další sranda, když takovýhle seriál vezmeš, tak ti přijde takovýhle štos a ty to musíš celý přečíst, abys tu kontinuitu měl, protože víš, že budeš točit na přeskáčku uh -huh. a ty musíš vědět, co se tam v tu chvíli děje. No. – Co přečíst? Naučit se to ještě. – Ano, to je další věc. No to, je, to je to nejednodušší. Hodně impro – jo, Improvizuje? nejednoduší. Nejednoduší, no. Hodně improvizuješ? – Nejednodušší, no. – Hodně improvizuješ? – Ne, ne, ne. ne, ne Neimprovizuju nějak zvlášť, ale samozřejmě herci nepracují tak, že by se nadrtili text a ten řekli. Jo? To by to mohl dělat každý. Důležitý je eh, znát ty situace, mm -hmm. vědět, eh, kam se ty situace vyvíjejí a samozřejmě díky tomu ten text... Se potom člověk naučí. Ale pokud se jenom otrocky naučíš text, tak tu situaci nedáš dohromady. Ty musíš vědět, co se v té situaci má dít. A proto to ta figura říká. Uhum. A potom už je mnohem jednodušší se to naučit. A je to teda takhle, jak říkáš, že se naučíš třeba uh, plácnu ten text na ten natáčecí den, anebo prostě, uh, když se učíš text k seriál nebo k filmu, tak se naučíš třeba, nevím, třetinu celého textu. Ne, ne, ne. Já to mám tak naštěstí, že já vlastně si to jednou přečtu a v podstatě to umím. Jo? Ale uh, ono je to tak, že ty klapky nejsou příliš dlouhý. Jo? Tam, jo, když, když máš pětiminutovou klapku, tak už je to docela dost dlouhý záběr uhum. v podstatě. Jo? Takže tam je vždycky spoustu času na to, se to naučit. Samozřejmě jsou situace, kdy se člověk musí hodně učit. To třeba u těch detektivek bývá, když ten detektiv na závěr řekne, jak to teda bylo. Ab, a to. Tak to, to máš třeba tři a čtyřky, který ví, že jako ten den budeš říkat, tak to si prostě večer předtím musíš přečíst. Mhm. A hlavně zase pochopit, o čem to teda je a ja. jak na to teda ten detektiv přišel. Aha. A stalo se ti už někdy, že bys tak, takhle natáčel a fakt si se dostal blok v té hlavě a už nedokázal zopakovat to slovo nebo tu větu, kterou máš a že by se furt musel přetáčet, no, přetáčet do kola? Samozřejmě, no, protože tak první věc je, že často se točí venku a když je třeba pod nulou, tak v podstatě ti odejdou mluvidla za hodinu. Mm -hmm. A mluvit potom je hrozně namáhavý a těžký, protože máš prostě zmrzlou hubu. Jo. Druhá věc je, že stačí tři dny za sebou točit těch 12 hodin a vlastně už ta energie je tak nízko, že bojuješ s každou situací. Jo, a pak jsou takové syndromy poslední klapky posledního obrazu. Jo. Jak už víš, že to jakoby je hotový, tak najednou se to zasekne. Jo, to se vždycky v každém filmu nebo v každém seriálu je několik takových svinských klapek kdy se to jede prostě 50 krát, sere se to a nejste schopni to dát dohromady. A už je třeba krát. hodinu po, po konci uh -huh. a všichni jsou nasraný na toho herci, který tam blblá a už prostě. <laughs> a když už to řekne, tak tam projede auto nějaký, který tam nepatří. A když už to řekne, nebo tam zjistí, že je v dekoraci kelímek a už se to celý sype. <laughs> <laughs> no a ty si teda hrál i Roubala, hmm. tak jaký bylo v se vůbec do té postavy sériového vraha? No to bylo úplně nahol. Samozřejmě to. Hele, to je věc, kterou už bych si v životě nechtěl zažít a asi už nic takového neudělám. Když jsem dělal krejtšíře, tak to byl jenom sráč takovej. Mm -hmm. jo. On nikdy nikoho nezabil. Jo. Jo. On na to měl lidi. Jo. On to ani neuměl. Ale Roubal prostě. Roubal byl fakt jako hovado. Mm -hmm. Ještě ke všemu jeho názory. Já jsem si půjčil hodně energie z různých těch hejtrů, který se vždycky tak jako vyjadřují ke každé politické situaci, tak on byl asi taky takový. Vedle toho samozřejmě ovšem ale jako v tehdejší době nezvykle mluvil anglicky a mluvil dokonce částečně japonsky, jo. takže to mě přesvědčuje o tom, že byl opravdu úplně šáhlej. Když někdo v komunistické zemi studuje japonštinu, tak prostě není normální, že dneska už je to něco jiného. No, takže to bylo nepříjemné a byl jsem rád, že z toho můžu vystoupit. Protože právě když se točil třeba pro Netflix Jeffrey Dahmer, tak ten herec, co ho hrál, tak pak říkal, že měl strašně jako psychické problémy. No, že jasně, to, já jsem měl taky, on tomu samozřejmě nikdo nevěří, no, ale prostě je to tak a moje žena by o tom, myslím, mohla vyprávět. Uh -huh, uh -huh. Která teď se chystám na jedno divadelní představení, je to dost náročná role a žena už mi předem řekla, že si myslí, že by bylo lepší, kdybych ten měsíc bydlel jinde. A má pravdu. No. Takže fakt, jako i třeba trošičku tím chováním, i pak, když se jako vypne kamera, tak v tom zůstáváš třeba v té roli. Nebo no jasně, no já, když, jsem, když jsem dělal gangstraká. A snažil jsem se vlastně jako operovat nějak se sebou, abych toho gangstera v sebe dostal, tak si pamatuju na historiku, kdy jsem šel koupit nějaký vrták, něco jsem doma dělal do nějakého hypermarketu na, jak se to jmenuje, Hornbach, nebo něco takového. No něco nám no, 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 koupil, vylel jsem ven a přišel za mnou chlápek, který že si nechci koupit kameru. A já jsem říkal, nechci, a on kluv, že čerstvá kamera. A to říkal, jak čerstvá kamera, nechci. A on furt do mě vrtal, furt do mě vrtal. jsem mu tisíckrát řekl, ne, děkuji vám, jste laskavej. Až mi ruplo v bedně. Jednu jsem mu ho natáhl, hodil jsem ho na, na haubnu od auta, poslal jsem ho do prdele a byl hned pryč. A tak, když zmizel, tak jsem říkal, ty vole, tak ty jsi tady teď jako tři minuty svého života si věnoval tomuhle pánovi, kdybych můj flák rovnou, tak jsem si mohl klidně třeba zakouřit. No. A to bylo, to už ze mě, to nevně Hinek Čermák, to už ze mě mluvil ten gangster. No. Aha, aha, jasně. Ale vlastně jsem pochopil, že to má jednodušší. A dost dlouho jsem se, eh, jsem s tím bojoval potom po natáčení, protože jsem si říkal, není náhodou lepší chovat se jako gangster, než jako ovce? Mm -hmm. Jo, dlouho jsem prostě, potom, pak jsem šel platit daně, že říkal jsem si, ty vole, že bych se na to vysral. No nevíš co, protože je to vlastně stejný. My tady taky jedeme, jo, musíš platit daň, musíš mm -hmm. zaparkování za vše tohle tomto a jedeš jak kreten, aby si to všechno poplatil, no tak může být i a pojedeš jako kreten, aby tě někdo nezabil. Je to úplně stejný. A pak ti volá babička, že ti přeje pokuta za parkování. No, no tak tě volá no. babička. No, vidíš, gangster, ne? A když si nezaplatím, správní řízení, pohodička. No. No. <laughs> tak ale ty daně, tak teďka zrovna budu platit hodně, tak jako... Nevím, jestli chci si zachovat jako gangster. Uvidím. No. Hele, <laughs> to. Teď jsem to řekl veřejně, tak si finančák netkul, tak zaplatil to do toho konce toho března, ale... No, když si ve filmu Národní 3D máš tam tu svoji typickou hlášku, dobré ráno, čuráci, hmm. Dří se to s tebou pořád, že by lidi na ulici na to pokřikovali? Jo, hodně lidí to na mě pokřikuje jo? na ulici. Fakt jako pokřikuje, jo? Takové. no, no, no. Ale jsou i jiný případy, je spoustu firm, které mi třeba volá a nabízejí mi třeba 50 tisíc za to, že přijdu na jejich balkon a zařvu to na jejich zaměstnance. A když řeknu, <laughs> a když řeknu že ne, tak řeknou, aha, tak 150 tisíc korun. Já řeknu, ne. What no, the fuck? A zvýšujou? Jo, no. Wow. Hele. Takže nejsi úplně nadšený z téhle hlášky? Že no, nejsem, ne? no. Samozřejmě, že nejsem. Byla to taková jako legrace. Zrovna běžela kamera a byl to přesně jeden z posledních natáčecích dnů náročného filmu mm -hmm. a kameraman říká, řekni něco a já jsem zařval tohle no a nakonec to vlastně byl teaser celého filmu. To, je, to byl improvizovaný úplně komplet. No jasně. Je, je, je fakt, že můj táta si tu hlašku oblíbil, když jdeme na festák a všichni tam spíme v kruhu ve stanech no. a on je takový, že vstává vše stráno. Tak já si všestrání. myslím, že to je přesně ono, že to tady po mně zůstane jednou. <laughs> to jediný. V <laughs> takhle se budou lidi pamatovat dínkačky. Máš ne? takhle víc hlášek, co by jako se takhle opakovalo? Ne, to já tak... už si od té doby na hlášky dávám pozor. <laughs> to, to chápu na jednu stranu. Každopádně, abychom se dostali. Jo. K tomu, o čem jsme mluvili na začátku, tak teďka je vlastně v kinech váš nový film, a to jsou Děti na Gána. No. A jak se ti pracovalo s takhle jako mladými herci? Tyma děti, ano, ty byly úplně skvělí, no s těma se pracovalo vlastně strašně špatně, protože je, vidíš, jak oni to dobře hrajou mm -hmm. a teď je potřeba jim to nepokazit. Jo. Jo, jo, jo. A jsou to prostě děti, a když jim to dobře vyjde, tak ty vidíš, oni začnou hrát situaci, a teď vidíš, že to je dobře, a teď se do toho musíš vmísit ty a neposrat to, protože oni už to třeba. Po druhý nedají tak, jak by měli. Mm -hmm. jo, takže tam se hodně zkoušelo předtím aby to ty děti dali, ale oni se byli nakonec jako lepší, si myslím, i než my jako dospělí herci. Takže to byla spolupráce dobrá. A bavilo tě to, to? jo, jo, to jo, bav, bavilo mě to, no, protože... to jako, jako docela i vtipnou roli vlastně. Je vtipná role, ale stejně stej, to byl drsňák asi, No, jo? zase by... pak by... na konci vzal toho otce no, to otce a zase zmáčil Zase zmanal, Zase zmanal, <laughs> no. No. Se ah, no, no. Ne, ale vlastně to byl dobrák, no. pro mě to jo, byla taková... Bylo. Pro mě to byla taková práce spíš jako otcovská. Bylo důležité se s těma dětma dát do kupy I za kamerou, uh -huh. aby mi důvěřovali, aby se ke mně chovali jako k trenérovi. Jo. Uh -huh. tak to, byla, to byla zásadní část práce na té roli. No. A měli se třeba nějaký jakoby, team building na to, nebo něco takového? Nebo nebo ve svém prostě čase mezi, mezi těma scénama, nebo předtím, no. tak se s tím věnoval? nebo něco? No, ale ono to natáčení samo o sobě je takový team building. Jo. Uh -huh. To je prostě jako když jedeš na pionýrák, opravdu na, na nějaký tábor, a teď tam trávíte všichni společně a jak v hezkých, tak v těch špatných chvílích jste furt společně. Mm -hmm. A na natáčení může být hodně špatných chvíl, jo, protože teče te čas, tečou peníze, je, bylo vedro hrozný, jo, ty děti hrály hokej. Jo, takže mnohdy e, vás to takhle jako spojí. No, to je fakt takový jako bojový zážitek, to natáčení. A jak si reagoval vůbec na to, když za tebou přišel Dan, že má tenhle ten film? Jestli jako tě musel do toho přemlouvat? Ne, nemusel mě přemlouvat, protože já jsem říkal, že my jsme s Danem spolu natočili seriál Za oponou uh -huh. a pro mě jako Dan je dostatečným důkazem k tomu, abych si řekl, jo, do toho jdu, jo. Pak samozřejmě je příběh, který si vždycky přečtu, ten tady byl dobrý a pak mě zajímá, kdo v tom bude hrát. Uhum. Abych věděl, co to bude za kolegy. To bylo taky v pořádku, takže já jsem neměl důvod odmítnout. A ty máš jako někoho, s kým nech bys nechtěl hrát? nebo? To ani ne, ale spíš jako když si přečtu scénář a vím, kdo má co hrát, tak už se mi v hlavě spustí nějaká chemie, jak to asi ten film uhum. bude vypadat. Jasně, jo, jasně. Že většinu těch kolegů samozřejmě znám. Takže, takže z toho, jo, že ty pak z toho potom přečtení ucejtíš, Jaký ten film asi by mohl být, když to budou hrát tyhle a tyhle lidi? No a když právě třeba, když se vrátím k těm dětem na Gána, tak jak vůbec tam vypadal takový běžný natáčecí den, aby jsme si to třeba my, jako lidi, kteří v životě neviděli natáčení no. filmu, uměli představit obecně tu branži? Tak prostě ráno se zbudíš na hotelu třeba ve 4:30, ve 4:50, pro tebe přijede auto, tam už sedí několik kolegů, kteří pozbírali z jiných hotelů. Mm -hmm. No a v, v pět seš na place, oblíkneš se do kostýmu, nějaký líčení, pět třicet je třeba první klapka. To už takhle brzo začínáte, jo? No, ty dny jsou, jako v létě to jde, to mm -hmm. se možná přihládá, že v těch šest, pět třicet šest je východ slunce jo. a potřebuješ jako denní světlo, tak se snažíme ukrást co nejdelší dobu, mm -hmm. proto se stává takhle brzo. No a čeká tě třeba, já nevím, osm, deset obrazů a, a každá Každý ten obraz obsahuje nějakou situaci, která je v kontinuu toho filmu, a ty si musíš připravit a vědět, jak to v tom filmu bude vypadat, jak vysoko se tam máš dostat a tak dále. Nejdřív se to jako naskouší, s těma dětma ještě se nejdřív předtím pracuje a vysvětlí se jim, o co jde. Mm -hmm. No pak se to naskouší, podívá se na to kameraman, který vidí tu zkoušku a řekne si, jo, jasně, takže budeme to točit tady, tady a tady, dohodne se s režisérem. No, a pak se to, pak tu situaci natočíš. My jsme pracovali tím systémem, že jsme udělali takzvaný master, mm -hmm. že máš celek jo, v širokém objektivu. Mm -hmm. No, a pak se z toho začnou vyzobávat detaily, který taky musíš natočit. To znamená, že ten obraz si řeknete za ten den, samozřejmě máš pocit, že tisíckrát. Jo? Protože furt jedeš tu samou situaci, ale pokaždý třeba z jiného pohledu kamery. Jo. No. Mm -hmm. Takže takhle to vypadá. A... Skončíme třeba v 6 večer. Jdem si najíst, no a pak padneš. No jo. a druhý den znova. No a uh, ohledně, ohledně tohohle z toho filmu, nebo obecně ohledně filmu, tak je to asi podobný tak jak v tom seriálu, že to taky asi netočíte kontinuálně, jak to pak v tom Přesně v tak, v tom netočí je. se kontinuálně. To je právě spíš otázka na režiséra a to je to, proč tam ten jeden, teda jeden z mnoha důvodů, proč tam ten režisér je, on prostě rozhoduje o tom, jak ta kontinuita bude navazovat. Uh -huh. On má v hlavě budoucí střih toho, takže on musí těm hercům, kameramanům, všem, dát jako tu informaci, jak to mají udělat, aby to zapadlo do toho, co on má v hlavě. No. A jak třeba vůbec jako vzpomínáš na to natáčení? Máš tam nějakou tak jako vtipnou historku? My, my, když tady máme někoho takový v tyhle tak se vždycky na vtipnou historku a to asi každý, protože nás to prostě zajímá. Třeba s kolegama nebo s těma dětma. No, vtipný historky. Já nějak vtipný historky na natáčení úplně nezažívám. Jo? Mm -hmm. ne, ne, to ne, jako to je celý, to je takový, jako to je, jak když jsi na tripu, když točíš prostě film. Jo, to je úplně jiný stav vědomí. Mm -hmm. A já pak většinou to zapomínám, ty věci. No. Jo, tak. Krom toho, já jsem teda trošku samotář, takže já ještě tak jako si žiju trošku vlastním životem vedle toho filmování. <laughs> jo, <takhle. laughs> Takže prostě, jdeš natáčet a pak už se dá, když tak do, no, do pozadí někdo. No, někdy jdu do hospody, ale, něk, ale radši, radši i sám, víš, tak, uh -huh. tak no, ale, ale tam jako byla dobrá partička, s kterou jsme potom to vždycky nějak rozebrali a uh -huh. dali si nějaký pivo. A, a poč, jak vůbec po... ty vzpomínáš na to na Gáno? Na tu Olympiádu. A jak se ti to líbilo dostat se zpátky do toho filmu, do toho období? Hele, já nejsem žádný sportovní fanoušek. Mě uh -huh. Nějaký hokej nebo fotbal úplně ukradený, jako ve skutečnosti. skutečnosti. <laughs> jako malý kluk jsem hrál uh -huh. tenhle ten hokej s tenisákem. To uh -huh. jo, to pro mě byly důležitý mače. Když, bylo, když byl finálový zápas na Gánu, tak jsem se na to samozřejmě podíval. Samozřejmě jsem měl velkou radost, že jsme vyhráli, ale pro mě to není nějaký životní mezník. Jo. Uh -huh. Já jsem si Doved představit, co to znamená pro lidi, kteří jsou opravdu třeba jako hokejisti. Jo? Nebude, mm -hmm. jak hrál jsem hokejového brankáře v jednom seriálu, který jsem měl Konec sezóny, kde jsem. I v rámci tréninku musel hrát dva měsíce odborářskou ligu. Uh -huh. Chytal jsem proti Jager týmu. Jako, jo. Musel, jsi, jo. musel Nebo tak jsem Natrénoval jsi. No, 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 to tam i bylo v tom filmu, v tom seriálu, takže já vím, jak strašně těžká práce to je. Jo. Speciálně ten brankář. To, je, to mě úplně šokovalo. To Co nejhorší věc je, že to začne ten zápas a do dvou minut takhle ti tou helmou teče pot a nevidíš vůbec nic je to prostě úplně takhle zamlžený. A ještě ke všemu celá ta zbroj je tak veliká, že když se chci podívat dolů, tak ten puk nevidím. Mm -hmm. jo. Ten vidím ho dva metry před sebou, když přijedou blíž, tak už je takový vodát spíš. Yes. Takže to jsem si zkusil a jako je e, můj velký obdiv všem těmhle těm lidem. Ale já to tak... On Martin je právě hokejový já, brankář. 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 Já, jsem, já, jsem, byl brankář. A to je, no. Já jsem na to dělal právě, i na vysoké jsem to dělal studii hmm. na strategii zvládání stresu. Hmm. A já, my jsme tam jako že zjišťovali, že je tam nějakých 80% brankářů, co ti před, a od extraligy, NHL, KHL, co ti před skoro každým zápasem zvrací. A já to no, sám tak měl, protože je tak psychicky náročný je to strašný, sport. Je to že... strašný, je to strašný. A já si ještě pamatuju, že jak jsme hráli tu odborářskou ligu, tak oni věděli před kdo jsem. Oni si prostě mysleli, že jsem brankář. Jo. A dávali mi fakt čočku. Jo. A oni vědí, kde ten brankář není chráněný a tam do něj jdou, že jo takhle dozad, no, hmm. všecko to, to je jako... já měl no. Xkrát xkrát přelamený žebra, no. si mozku, já. Není to prdel, no. Není. No. A i jsem zažil situaci, kdy na mě vystřelil Ručínský od modrý čáry, já jsem to chytil, jsem z toho byl šokovaný. No a všichni se smáli, jsem říkal, co je, sakra. Já jsem to chytil do té lapačky, ale ta lapačka mi odletěla s tím pukem do té brány. brány. No, protože jsem se to neuměl ani pořádně zavázat. Že? Já když jsem přijel poprvé na let, já jsem přišel do šatny, tam to bylo, řekl mi, Jo. Patrik Eliáš měl v oblice a šlo tam, šlo tam uh, trénovat a já jsem přijel, on na mě koukal, začal se smát a říká, ty ve 20 let dělám hokej, ale takhle v obličenýho golmana jsem v životě neviděl. Já <laughs> jsem měl vše jo, to měl všechno úplně. a teď si vím, že si vobuješ jako brusle, to jsem pochopil. Jo. No a kolik špatných úkonů jsem udělal, kolik věcí jsem si musel sundat, abych se dostal k té další. Naopak betony. Naopak betony, všechno tohleto. A první bylo, že pak jsem si kleknul, tý bráně a šel jsem přímo na hubu. A přišel za mnou ten Elida a říká, ty poslední řemínky se vole nezavazují. To mě hodilo na ksi. To, vlastně bylo vtipný, že my, jak jsme byli na to, v kině na těch dětech na gále, tak... Ale, i teď tam byli, ale ty tam byly chyby. Jo? No, byli. že, že to, Právě byli. v, jedné scéně tam bylo řečeno, teď má obráceně betony. Jak, teďka byla, jak byla ta scéna, jak vlastně... Jak já mu říkám, máš to vybrám, to, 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 to taky, obráceně. Ale potom no. byla scéna, jak on... Ježiš, jak jsme ne... Uh, ten, ten si... hlavní, ten jo. klučina, jasně. Ne, ale pak jak on si vzpomínal, dom. že... Dom, dom. dom no. ale pak jeho dědeček, jak si vzpomínal, jak byl brankářem ano. a jak tam jako mladý sedí, sedí a má na, na naopak je. betony. Má. A má to má naopak zase... betony. <laughs> no, tak to je. <laughs> <laughs> My tady právě máme režisera, tohle jsou filmu, se kterým taky budeme natáčet potkát, Protože, <laughs> tak jak ty si říkal to právě tomu klukovi, že máš narobi betony, že má vlastně tu venkovní část ve vevnitř, tak to je vlastně i v tom záběru, že má narobi betony. No, tak to je vtipný. A to si nikdo nevšimne, krom Hokejového brankáře. Tak to jsou věci, co máš v hlavě, že prostě si říkáš. No jasně, tomu rozumím, že je to tvůj obor. Bývalo, no už je to pryč. Už podcasty. Místo To je dobře, no ale já si myslím, že hokový brankář musí být trošku blázen, ne? Psychicky narušený člověk. Psychicky narušený člověk, já Ono se říká, že v hokejovém týmu vždycky poznáš brankáře. Ty dva brankáře vždycky poznáš co podle chůze, podle chování. To jsou. Tak on s tím, betonama to na chodí, víš? Ne, ale spíš venku. Tak když jde celý tým, Já, tak poznáš, že jsou dva lidi, kteří mají úplně jiný humor no. a úplně jsou jiní. Tak musí být fakt lehce šáhlej na to, aby no. si nechal střílet do hlavy. Až trošku jako do autismu, jo? Je to takový jako. <laughs> no. Já se je... to nestydím. <laughs> ale, ale já jsem někde slyšel, že jako hokejoví brankaři jsou jako i vyloučený docela z toho týmu, že trénují jinak, že jo, než zbytek. Aha, tak pravda. jako tak ty máš úplně odlišnou přípravu. A je, jak tam byla ta hezká příprava, ta, ta scéna, jak Dom říkal, že ona však já nemusím umět brusy, však brankář nebruslí. Tak brankář je jeden z těch nejlepších bruslařů v celém tom týmu, protože má nejkomplikovanější bruslení. Proto hlavní klasický hráčský bruslení. Jo, má, tak... má, jiný, brusle? Nebo... Jo, máš, jo tak ty máš jiný, brusle, protože máš Aha. třeba Učíš se bruslit na tupých hranách. Ty nemáš, ty si nebrusíš bruslek hráč po každém hmm. tréninku nejlíp, nebo jednou týdně, je třeba jednou za měsíc, jednou za dva měsíce. Protože chceš vnitřní hranu mít tupou, abys po ní mohl zkouzat no. po straně. No. Jo, takhle, to jsou věci. Co se, co se člověk nedozví, když tady má Hinka Čermáka, tak co se člověk od Martina nedozví. tady. No. <laughs> tak to je. Super, tak my tady máme na závěr jako v našich podcastů vždycky nějakou challenge a máme to teda s pálivým, takže doufám, že ti pálivý nevadí. Nevadí. A dáme si tady jako vědomostní otázky a kdo to nebude vědět, tak si dává pálivý. Ale budeš i dávat nám, takže jsme to v tom bude. všichni. Tak jdeme to nachystat. Tak jdem. Super, tak máme tady otázky z 90. let, když se na odehrávalo na konci 90. Tak tady jsou právě nějaký témata, tady k tomu mm -hmm. je otázka, a na druhé straně odpověď ABC, přičemž statučné je správně. Yeah. Bude to fungovat tak, že já dám otázku tobě, mm -hmm. když budeš vidět super, když nebudeš vidět, dáš si maso, ty dáš otázku Martinoj, to stejný, a Martin dá otázku mně a no, tak opět tři to. kola. Tak vyber si téma, jaký chceš. Je tam, stalo se osobnosti sport, kultura, životní styl, znáte z televize? Tak stalo se. Stalo se. Stalo se. V červnu 1993 odstartovala na našem trhu první privátní televize, ze které později vzešla stanice Prima. Jak se jmenovala ta televize? Premiera TV, Primera, Presto TV. Jsem životě neslyšel to. Taky ne. Premiera TV. Premiera TV správně. Mm -hmm. To si já myslím, že první byla nová, ty jo. No, já taky. <laughs> Víš co, tak můžeme se držet v stejné kategorii mm -hmm. celý kolo? Jo, tak, tak ma Martinovi taky se stalo se. Ve kterém roce přijalo 11 členů Evropské unie, Německo, Francie, Španělsko, Portugalsko, Itálie, Belgie, Lucembursko, Nězemsko, Finsko, Irsko, Rakousko, společnou měnu euro? Ve kterém roce vzniklo euro? Dáš mi ty nápovědy, co se na druhé straně? Jasně, to 95, 97, 99. Já bych řekl 97, rok mém narození. Je to 99. devět. 99. Devadesát maso jedno? Jo, dej si. si boku? Dej si pálivku. No, si. Že je no. to vždycky koncipovaný tak, vlastně ten, do to jí, tak hnedka se pt, jako dá no. tu otázku. Protože mě to Je to vždycky vždycky zničí. Zničí. Hm. <laughs> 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 Tak jsem zvědavý, co pro mě. Hmm. Jak se jmenuje první český internetový deník? vycházející od 23. dubna 1996? Černý kocour, neviditelný pes. Ježíš, mám si nějaký novinky, nebo něco takového, že to bude. Já vůbec nevím, jako, 96 jo, to bylo mm -hmm. 4 roky. Černý kocour, neviditelný ne. pes. Ne, je. pozdě, no, neviditelný <laughs> pes. Mě to pak jakože internet, jakože, no jasně, no. Tak tak Takže idej. já si dám taky, s ním bude pálit pardel potom. Včera jsme měli hosty, co mi pak ještě večer psali. Je to dost vražda, no. <coughs> Dal jsi Dal jsem si, no. A ne, moc dobrý. Je to hodně. <coughs> Vybere si téma. Vítej <coughs> <Dílí> točka. <třičko. coughs> <coughs> třeba poblil se nebo udusil se. <laughs> Tady. nemáme, takže téma, tak dáme kulturu, jo? je uh, okay. Kde autorem hudby k seriálu bylo nás pět podle knižní předlohy Karla Poláčka? <coughs> Ladislav Štajdl, Jaroslav Uhlíř, Petr Hapka. Je to nějak rozbilo úplně. Štajdl. Petr Hapka. Hapka. Taky Dávaj si maso. je na, na to pomáhá sladký. <coughs> jo. No. Mamka nám upekla svatební koláčky plněný nutelou, kdyby si chtěl dát. Ale ty jsou... Výborný. Já v opravdu nejím. Ne? Nejí sladký? plněný nutelou, to i to, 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 kdybyste mě zabili, tak to si opravdu nedám. <laughs> Nechutná. <laughs> Já nejím sladký. Jo, no, takhle, aha, no, tak Tak, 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 <laughs> tak pojď, co máš na mě? Taky kulturu? Mm, Já zůstávám. Jo, zůstane u kultury. Tak jo, ale to fakt sníhá. <laughs> Pálí, <veď? laughs> <laughs> Jak se jmenuje novela Haliny Pavlovské, podle které byl natočen stejnoj, stejnojmený film s Ivanou Chilkovou v hlavní roli? A je to Čas sluhu, díky za každé nové ráno, díky a fiky. Já bych řekl díky a, za každé nové ráno. Je to správně. Správně. Uhum. Uhum. Jak se jmenoval čtyřdílný televizní film z prostředí ženské věznice podle literární předlohy Evy Kanturkové? To jsem určitě neviděl. A odsouzené? Přítelkyně z Domu Smutku? Na konci s dechem. Něco mi říká přítelkyně z domu smutku. Mm -hmm. Jo? Je to ono. Nice. tak nemusím to jíst konečně. Zase <laughs> <laughs> jsme každý jednou si dali, no? Tak jo, Hinku, vyber si poslední téma. Tak třeba životní styl. Životní styl. Jaký byl slogan televizní reklamy z roku 1996 na sušenky disco? <laughs> to nikdy nejíš sám. Dej si pozor, ať na tebe zbyde super vykutálený sušenky. To nikdy nejíš sám. To nikdy nejíš sám. Nahrál <laughs> tam Kuba Prachař v té reklamě. Fakt? Hrozně mladej. Hmm. Já jsem na ní nedávno koukal, právě jsem na to narazil a říkal. říkám, ty to je on! A mu to fakt bylo třeba 16. Fakt prostě. mlad, mladionkej. Kdo vyhrál v roce 1995 titul Miss České republiky a posléze <laughs> i Miss Europe. 95. To, to jsem ještě na světě. Buď to byla Monika Žítková, nebo to byla Alenka Šerodová, anebo Janička Doležalová. Ty já bych, se, za, já bych po, poprosil na telefonu zavoláme Jágrovi. <laughs> <laughs> <To? laughs> já nevím, tak Cčko typnu. Jana Doležalová. Jo, tak byla to Monika Žítková. Já jsem si myslel, že to byla Ach, proč musím jíst tyhle? Jaký no, uh, debil vymyslel? Počkej, výmysl... ještě já mám vlastně jednu otázku. Někdo vymyslel to sušený maso, fakt to, že jsem to vymyslel. No, no tak už to aspoň v klidu, mě to ještě čeká. Tak, tak životní dí, styl. Životní styl. Co je to mulet? No tak ty vole, to tam je fakt otázka. Mm -hmm. V předu bys nezadu pár týna, jak účes. Yes! Ty jo, tak to jsem to trefil dobře. To je nefér. Myslíš naprosto... náhradní otázku? No, tak mi to bylo moc jednoduché. No, které číslo měl tank nazývaný Smíchovský, který výtvarník David Černý v dubnu roku 1991 přetřel na Růžovo? Ty to víš? <laughs> my, my jsme taky měli přečkou Růžový, Pět? tank. Ale... 23? 99. Nevím, uh, 23. Mm -hmm. Jo. Tak proto, ještě jednu. Ne, ne, ale to je z toho důvodu, že já jsem viděl od Jima Kerryho film číslo 23, kde se číslo 23 objevuje všude. A od té době já ho vidím všude, takže číslo 23 musí být jasný. Počkejme. Protože on, on ten film určitě viděl taky a taky tam dal číslo 23. Určitě mají nejdůvod ale <laughs> lesně. Takhle, takhle vezmu. No super, moc si děkujeme, že jsi k nám přišel. Maličko. Bědem pokračovat na naší část Hero Hero. Na Hero Hero. Každopádně, určitě se běžte podívat na Děti na Gána, fakt je to dobrý film, pobavíte se, zavzpomínáte, klidně můžete jít sami jako dospělí nebo prostě vzít děcka. Nám dvou se to líbilo a vůbec určitě. To neříkáme z toho důvodu, že, že, by tady byl hlavní protagonista, který by nás pak mohl seřezat na po tomhle tom podcastu. to jako, proto, my... <laughs> V celku cuká oko celou dobu, tak. Ne, jako, ale jako stojí to za to, že se podívat. Takže ještě jednou děkujeme, děkujeme, že jste tady s náma byl a Dík za pozvání. Mějte rádi. Se <laughs> Mějte se, čau. Ahoj. Ty fotíš akty. Vždycky jako těžký udělat to tak, aby to nebylo oplzlý, že? Jak má je tam barva, tak je to trošku playboy. Veškerý výtěžek z nich dávám holkám na rakovinu prsu. Když řekne vtípek a rozesmějete kolegu a on se bude smát třeba minutu a půl, tak to stálo 2000 korun. Já jsem si tě poprvé všimnul, když jsi byl v mikroroli v okresním přeboru. Ty jsi tam vlastně hrál. No jo, libero. Ale kdyby mě teď někdo nabít film o nějakém vrahovi, tak bych asi si to rozmyslel, asi bych do toho nešel. No a když třeba vezmem právě to tvoje herectví, ať už to je prostě filmový, seriálový nebo divadelní, co třeba z toho je jako nejlíp placený. Já si myslím, že to klidně můžu říct, jako je v České republice za hlavní roli v českém filmu viděláš třeba. Chodíme i nabídky na zahraniční filmy. Český herec v zahraničním filmu je taková námezní síla, jo? taková uklízečka. Tu si každý scénář, který mi přijde. Proto furt čumím do telefonu, protože tam mám ty scénáře. Třeba moje žena točí ulici, že jo? Aha, a uh -huh. oni nejsou schopni e, jí poslat ten text v elektronické formě. To jsou jako si až ke stropu. Teďka se dělají pořád klasický casting, tam přijdeš, nebo už se posílají videa? Jo, jsou ty self-tapy, no, já to teda nesnáším a ještě jsem to neudělal. Vlastně, když po mě kdo chce self-tape, tak já neodpovím.